Když Tomáš řekne, ne, to není možný, tak se přidáme zpátky k Henrikovi a budeme hrát tu hru, protože už tomu nijak nepomůžeš. Zení, když Tomáš přijde za Henrikem, že jsem něco říkal, tak já řeknu, ale vy si tady všichni něco říkáte, ty vole, to prostě, víš, jak to myslím, že? Chápu, akorát to nemám úplnou jistotu v tom, že Tom je ten, kdo ovlivňuje všechny další tři se Slovenska. Ale může začít.